Citroën zvládli i čtvrtou kvalifikaci letošní sezóně mistrovství světa cestovních vozů. Na pole position se postaví José María López. Argentinský závodník zvládl náročný okruh Slovakia Ring nejlépe ze všech. Už od prvních tréninků porážel i své daleko zkušenější týmové kolegy Sebastiana Léba a Ivana Müllera. Není to lehké prosadit se, když v týmu máte takové dvě legendy, takže jsem rád, že se mi to teď povedlo. Právě Léba a Müllera bude mít na startu López hned za sebou. První zatáčka bude v neděli hodně zajímavá. V těchto závodech není o kolize nouze, tak uvidíme, stát se může cokoliv. Čech Petr Fulín obsadil ve své kategorii třetí místo a celkově pak byl 17.